zítřek, jo? A ten zítřek, jo? Dobrý, no já myslím, že se to podařilo, návštěvnost úspěšná, lidi se bavili a tak to má být. Jsem to nadšen velice. Ten krásný sál tady určitě pomáhá tomu soustředění se. Krásný sál je to velice. A lidi se sešli skvěli. Vždycky záleží na tom, jak se sejdou lidi. Do jaké míry se chtějí nechat bavit, nebo přijdou mírně naproti. Dneska přišli hodně naproti, byli strašně soustředění a velice milí fakt.